Chcete ekologické a zároveň ekonomické vytápění? Seznamte se. Firma Step Trutnov vám pomůže snížit náklady na teplo až 4x. Naše kotle spalují veškerou biomasu a jsou vhodné pro zemědělské podniky, obce, školy, nemocnice, hotely a další jiné objekty. Bližší informace a další produkty najdete na našich stránkách www.steptrutnov.cz. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Rozjeďte tu nejlepší barparty s exkluzivními likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Není proč dělat kompromisy. Měníme chuť v ten pravý prožitek. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. www.fruko.cz. Za neodklizený sníh hrozí pokuta. Mráz může způsobit vážné zdravotní komplikace. Pěkný den, vítejte u dnešních regionálních zpráv. V posledních dnech nás trápí pravá nefalšovaná zima. Sníh a led komplikují situaci hlavně řidičům. Věděli jste ale, že pokud ze svého auta dostatečně neodklidíte sníh nebo led, může vám hrozit až 2000 pokuta? Více v následující reportáži. Nedůkladně odmražené čelní sklo není pouze nepříjemné pro samotného řidiče, ale je to velmi nebezpečná věc i pro okolí. Šofér tak může snadno něco nebo někoho přehlédnout a neštěstí je na světě. Policisté se proto nyní na nezodpovědné řidiče zaměřili a už několik pokut na Vysočině a v jižních Čechách udělili. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. A mráz ještě jednou. Velmi nízké teploty mohou způsobovat vážné zdravotní komplikace. Nejvíce ohroženy jsou děti a starší lidé. Mezi příznaky mírného podchlazení patří svalový třes. Tělo se tím snaží vyrobit teplo a zahřát se. V případě omrzlin lékaři doporučují podávat teplé slazené nápoje a postižené části zabalit do nějaké látky. Druhé stádium podchlazení je už velmi vážné a rozhodně je potřeba co nejdříve vyhledat lékařskou pomoc. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Tímto se s vámi pro dnešek loučíme. Mějte se krásně a na viděnou opět příště.